Zdravím vás u jubilejního desátého dílu mého pořadu dvojí metr a nep, i když je to černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dneska to bude o válce na Ukrajině, řekněme, z českého pohledu, to, co my tady zažíváme v České republice. Pak to budou rady pro klienty z a pak samozřejmě klasické rubriky. Takže jdeme do toho. Já jsem si dovolil připravit takový svůj úhel pohledu. První věc cenzura. Nebo náběh na cenzuru. Za mě. Ukrajina, ani naše solidarita a podpora Ukrajině nemůže být záminkou pro začátek cenzurování. Paradoxně totiž se pak dostáváme do situace, že můžeme najet na ten směr, který tady už dlouhou dobu razí Rusko a Putin. To znamená, jakýkoliv jiný názor se se potlačuje. A ani, ani válka na Ukrajině nemůže být záminkou k tomuto kroku. Nerozumím třeba tomu, proč, proč se takhle zrušily třeba první zprávy. To byly jedni z těch, které, které vlastně zmizely z toho internetu. Teďka, když se podíváte, tak se vlastně přou, přou kdo vlastně dal ten, ten generální pokyn. Šéf Združení Ondřej Filip šéf družení CZ Nik Ondřej Filip řekl, že se to stalo po intenzivních konzultacích s bezpečnostními složkami státu a na základě doporučení vlády. A já jsem někde četl, že vláda řekla, že, že, že oni, oni to přímo, přímo, jako ten, ten pokyn nedali. To znamená, tohle to teďka je docela otevřené, kdo to vlastně kdo vlastně dal ten, ten, ten rozhodující, to, kdo měl to rozhodující slovo proto, aby se ty, ty weby vyply. No ta když se podíváte v té válce, tak tam vznikají různé fake news. I na druhé straně připomenu těch údajně 13 mrtvých ukrajinských námořníků na tom ostrově. Vysílalo to tady celá řada televizí a médií. Nakonec se ukázalo, že to tak není, že jsou v zájetí, také budou zařazeny. Někde v jako šířitele cenzury a fake news. Já si myslím, že to je hrozně nebezpečné. Jak jsem řekl, dřív, dříve se škrtaly příspěvky týkající se politické korektnosti, nedávno to byly věci, které spochybňovaly COVID, aby se nakonec ukázalo, že některé věci, které před rokem se říkaly jako tutovka, tak se najednou rozplynuly, jak pára nad drncem. A teďka tady u toho. S čím souvisí i to, že nejvyšší státní zástupce Igor Stříž, řekl, že schvalování ruské invaze bude trestným činem. Tak tady bych řekl, že snad žádný blázen neschvaluje ten ruský útok, tu agresi. To tady neschvaluje nikdo. Já, já nikoho takového neznám. Ale znám různé situace, kdy ti lidé se zamýšlejí nad tou historií, nad tom, jak to celé probíhalo, nad jednotlivými informacemi. To není schvalování, to není schvalování té invaze. A teďka, jak se to bude jako hodnotit? To už je jakoby, jakoby zjemňování, to se nesmí. Nebo je to je, jakoby nějaká relativizace. To také bude trestním činem. Nevím. Prostě podle mě schvalové je to jenom blbec. Ale debata kolem toho, která je velmi široká, ta se vést podle mě může. Co je na tom zajímavé, já jsem našel Půl roku starý tweet Markety Pekarové Adamové, která řekla, že nejvyšším státním zástupcem se stane bývalý komunistický prokurátor Igor Stříž, který posílal do vězení za to, že někdo nechtěl sloužit socialistické vlasti. A rozhodla o tom vláda trestně stíhaného premiéra. Na jeho řízení může mít státní zástupce vliv. Po volbách ho odvoláme. No tak vidíte, máme čtyři měsíce po volbách, on odvolaný není. A naopak si myslím, že tímhle s tím razantním postupem, proto to tady dávám jako do kontrastu, možná by to mohl být i ten dvojí metr, tak ho odvolá tato vláda? To bude teďka docela zajímavá věc. Podle mě teďka ne, že teďka ten jeho razantní postoj se hodí. Dále. Východní Evropa a uprchlíci. Tak my jsme svědky toho, že v pohybu jsou tisíce uprchlíků, v České republice už jich je desítky tisíc, já jsem si nevšiml, že by Polsko, Slovensko, Česká republika nebo Rumunsko volalo od prvního dne po nějakých kvótách. To, co se dělo před několika lety, když, když tady byla ta migrační vlna ze severu Afriky. Prostě je to přirozený běh věcí a Ukrajinci, my jim přirozeně pomáháme, ta podpora je ohromná, já jsem tady o tom mluvil minulé nebo předminule. 97%, až neuvěřitelný. A logicky oni utíkají tam, kde mají třeba nějaké rodiny. Teď u nás je tady, kolik se říká, 200 tisíc Ukrajinců. Každý z nás někoho zná, s někým spolupracuje, někdo pomáhá, někomu pomáhá konkrétně. To znamená, přirozeně chodí k nám do Polska, na Slovensko, stejně tak jako ti lidé z bývalých kolonií budou utíkat k zemím, které kolonizovali, logicky. Takže pomoc těch východních a tedy chudších zemí Evropské unie je za mě e, neuvěřitelná a nikdo prosím v tomhle tom neřekl ani slovo. Jo, já si myslím, že tahle věc krásně ukazuje ten za mě opět oblíbený dvojí metr, e, že to nebyla východní Evropa, která si nechtěla přerozdělit africké, e, africké uprchlíky, byla to nějaká neochota. Ne, tak jak vidíte v přímém přenose, my jsme ochotni pomáhat všichni, všichni, ale má to mít nějakou, má to mít nějakou elementární jako by, přirozenost, logiku, taky asi nikdo nebude chtít jako přerozdělovat, aby Ukrajinci utíkali do Portugalska třeba. Notabene si nelze nevšimnout jednoho zajímavého momentu. Nepřekvapivé, ne, ne, překvapivého tedy. A to je to, že všude na těch záběrech vidíte samé ženy a děti. Samé ženy a děti, kočárky. Naopak muži směřují úplně opačným směrem. Směr do Ukrajiny. To si myslím, že je velký rozdíl oproti tomu, co jsme tady zažívali před několika lety. Další. Vyhlášení nouzového stavu. Vláda vyhlásila nouzový stav od minulého pátku. Zase to tady vedle mě vidíte. No a já jsem si zase u tohohle vzpomněl na to, co se dělo u COVIDu. U COVIDu, a to si určitě taky budete pamatovat, na nás nenechali nic suchou od začátku. Někdy to opatření bylo vyhlášeno pozdě, jindy zase příliš brzo, někdy to bylo příliš přísné a striktní a, a, a vláda lidem dávala náhubky, aby nemohli protestovat, jindy to zase bylo mírné, pamatujete si? Teď je nouzový stav a my jsme jako opozice ani nepípli. My jsme ani nepípli. To je ten obrovský rozdíl v tom vnímání. Mohli bychom se stokrát ptát proč to vláda vyhlásila, jaký je cíl, proč Polsko také nemá nouzový stav a počet těch úprchlíků je tam násobně vyšší, ve statisících. Ale my to neděláme, protože primárně je to mimořádná situace a je potřeba mimořádných opatření. My budeme jenom hlídat, jestli se ten nouzový stav nezneužívá. Ale nebudeme ho od první minuty kritizovat, tuhle vládu a všechny ty, ty opatření, jako to dělali oni. Já si myslím, že teď to krásně obnažuje t -t -t ten pohled, takový ten rozumný a takový ten destruktivní, bojovný. Ekonomika a recepty na to. No, my už nějakou dobu říkáme, a je to ještě před válkou, že by se třeba u, u pohoných hmot mohli snížit spotřební daně, aby se snížila cena pohoných hmot, že snížením daně to neznamená, že se vybere méně. Zní to paradoxně, ale je to tak. Protože u nás už ta cena je tak vysoká oproti ceně na Slovensku, v Polsku zejména, že kamiony třeba Českou republikou jenom projíždějí. No a ty mají obrovskou nádrž, 1000-1200 litrů, a oni když jenom tím projedou Českou republikou, neutratí tady ani korunu. Jdou, naberou v Polsku a pak zase se klidně vrací přes půl Evropy zpátky. Zatímco, když se sníží ta část, kterou ten stát ovlivnit může, což jsou daně, DPH, spotřební daň, a sníží a my budeme konkurenceschopní tou cenou, no tak budou nabírat ty nádrže a ten benzín a naftu u nás. To znamená, že mohou vlastně tady utratit víc, než když je to dražší, takže se může vybrat více. My už o tom mluvíme dlouhodobě, tím konfliktem na Ukrajině se na to ještě víc nasvítilo, ten benzín teďka, když to natáčíme, stojí nějaký 44 korun, za chvilku to bude k 50 a podobně. Myslím si, že by za to stálo, o tom uvažovat. No a vidíte, a když to navrhujeme, a zase přijde od té twitterové bubliny zejména e, nálepka, že jsme populisti. No a tady já jsem si pro vás připravil čerstvý článek, že vláda uvažuje o zastropování konce cen. Což podle mě je horší. Protože vláda by měla pracovat s tím, co může jako ovlivnit. To jsou daně a, a, a ta sazba, ta výše. Zastropování už jako nějakým způsobem ovlivňujete ten trh. To si myslím, že není dobře. A zajímavé zase, a dvojí metr, kde jinde o tom mluvit než tady, ten náš princip, to znamená snížení DPH, což mimochodem udělalo Polsko například, ale řada dalších zemí evropských, já jsem tady o tom mluvil v nějakém z předchozích dílů, tak to je populismus a zastropování, protože to udělala ta skvělá vláda, tak to populismus není a to je asi určitě v pořádku. Takže tenhle ten pohled, pokud jde o ty ekonomické opatření. Poslední, tomhle tématu zmizel covid. Ano, zmizel covid, pojďme si to jako říct. Válkou na Ukrajině o covidu neslyšíte ani njů, tak já jsem se schválně díval, jsem se dělal přípravu na tenhle ten díl. V pátek 4. března zemřelo na covid nebo s covidem, to bude furt nekonečná debata a já jsem v tomhle konzistentní, že to vždycky říkám na nebo s, a jedno jestli jsem v opozici nebo v koalici. 96 lidí, 96 lidí zemřelo, no vidíte. Před rokem to byl byč na vládu, že má krev na rukou a podobně. Teďka o tom neslyšíte ani slovo. A těch 96 lidí, co zemřelo, je stejných 96, jako bylo před půl rokem, před rokem a podobně. To znamená, my už to ani nevnímáme. A když to nevnímáme, tak se i toho míň bojíme, přestáváme to tak jako prožívat. Teoreticky bych teďka mohl pokrytecky nebo demagogicky říct, že to je dvojí metr. Ne, dvojmetr to není, to se jakoby přiznám, spíš bych to zařadil do e, skupiny nebo do kategorie, že jiná významná situace přehlušila ten covid. Ale pak je samozřejmě na snadě otázka, jak to teda s tím covidem bylo. Protože si on je tady dál mezi náma a umírá za jeden den 96 lidí, ale přehluší to jiná věc, ale on tady dál je, ale už to nikdo neřeší, tak předtím se to řešilo jenom proto, že nebyla žádná jiná větší událost než byl ten e, samotný COVID. Jinými slovy, žijeme trošičku ve virtuálním světě, to je potřeba si uvědomit. Nemluví se o COVIDu, není COVID v zásadě. Tečka. No a i v této rubrice se samozřejmě dotkneme nepřímo Ukrajiny, v tomhle tom případě vlastně krachu nebo odchodu nebo konce. Sberbank. Já mám tady nejčastější otázky, které mi za poslední týden přišly od vás a pokusím se na ně odpovědět, protože si myslím, že je to, by to mohlo být pro vás užitečné. První, splácený půjček, jestli fungují trvalé příkazy a kam se mají poslat peníze. Tak, klienti Sberbank jsou i nadále povinni samozřejmě splácet své úvěry, Nicméně už nemůžete zadávat příkazy ve Sberbank, z toho účtu už nemůže odejít ani koruna. Takže budete muset splácet, založit si účet někde jinde a začít splácet z jiného účtu, a to na účty, na číslo účtu, pravděpodobně ve Sberbank, které vám zberbank bude posílat. Tohle je ještě otevřeno. To znamená, splácet se musí dál, Jenom prostě ne ze svého účtu ve Sberbank, ale z nějakého e, jiného. Budou, e, Sberbank bude mít speciální asi splátkové účty a o, o, o nich bude informovat e, svoje klienty, kam budete posílat do budoucna e, svoje splátky úvěru, hypoték e, a podobně. Odejdou trvalé příkazy Inkasa na platby energií a podobně neodejde. Z toho účtu ve Sberbanku už neodejde ani koruna. Jo, tam je to prostě zamrzlý. Tam je to zamrzlý a od 28. 2. tam nesmí odejít vůbec nic. Takže je potřeba si nastavit samozřejmě v těch nových bankách trvalé příkazy, trvalé příkazy inkasa a podobně. Kdy se dostanu ke svým penězům? Tak, ta výplata začne ve středu 9. března pro fyzické osoby, pro právnické, vybrané, pro právnické osoby a vybrané instituce od 21. třetí A bude to přes pobočky komerční banky, s tím, že bezhotovostně to bude na všech 241 pobočkách. Kdo to bude chtít v hotovosti, tak to je na 40 vybraných větších pobočkách. A když to bude hotovost jakoby většího rozsahu, když to takhle řeknu, tak se to musí hlásit dopředu, je potřeba tam zavolat. Máte možnost si to vybírat tři roky. To znamená, je na to dost času. Já bych varoval před tím, aby lidi emocionálně naběhli hned 9. 10. Je to fakt zbytečné. Je to pojištěné ze zákona, ty peníze tam jsou, vyplácet se budou, je na to tři roky. Tak jenom, abyste nebyli nervózní, že zase budete 9. 10. někde čekat, dlouhé fronty, tak si to rozprostřete na pozdější dobu. Mám si převést výplatu do jiné banky, to už jsem já v zásadě odpovídal. Ano, je potřeba, je potřeba se založit samozřejmě účet někde, někde jinde a přehodit si tam všechny ty trvalé a odchozí platby, které jste měli nastavené u toho, u toho u, u Tak, Tady zajímavý dotaz, budou zpracovány již zadané transakce těsně před tím koncem. To znamená, ty transakce, které byly do 24. února, ano, u transakcí do 25. U 25. února, to byl ten den, kdy se to vlastně celé odehrálo, to byl pátek, tak tam částečně ano, částečně ne. Postupně se zprovozní, jak mám informace z banky, internetové bankovnictví z s tím, že samozřejmě se tam nebudou moc dělat žádné transakce. A tam aspoň uvidíte, co všechno odešlo, co ne. A v zásadě zjednodušeně se dá říct, že všechno, co se udělalo do 24., tak z toho účtu stačilo odejít. Jak se dostanu ke své bezpečnostní schránce ve Sberbank? Tak, zaprvé je potřeba říct, že obsah bezpečnostní schránky je v majetku klienta s tím Sberbank vůbec, vůbec nemá jakoby co dočinění. Je to služba, kterou si tam člověk platí, stejně jako u jakékoliv jiné banky. To znamená, tam se to netýká toho pojištění a, to, a všech těchto věcí, tam všechno, co tam máte, tak se zase můžete odnést. Tam je potřeba se domluvit se svým osobním bankéřem na té pobočce, domluvit si nějaký čas, a jít si to vyzvednout. Já, já mám tady napsané v, v pracovních dnech od 9 do 16 hodin s tím, že ta návštěva bezpečnostní schránky bude podlehat nějakým zvýšeným bezpečnostním opatřením. Nevím moc, co si pod tím mám představit, ale můžete si to, to objednat, vyzvednout si to a, a vzít si to domů nebo to dát do jiné bezpečnostní schránky v jiné bance. Kdy se opět zprovozí internetové bankovnictví? To jsem už v zásadě odpovídal. Postupně to nabíhá, protože máme velký zájem a velký tlak klientů. Jenom připomenu, že přes, přes internetové bankovnictví nebude, moc, nebude možné provádět žádné transakce. Jo, tak to bude jako, spíš jako informační jenom obrazovka. Jak je to s penězi v investičních fondech? Ty investiční fondy, to je docela zajímavý dotaz, investiční fondy nespadají do majetku Sberbank. To znamená, nejsou a neměly by být ovlivněny tou stávající e, situací. Tam v tomto případě si počkejte na, na informace e, od banky, e, jaké budete mít možnosti převedení těch prostředků a vypořádání se, vypořádání těch obchodů. E, tolik základní otázky největší taková, řekněme, nejasnost, kterou budu tento týden řešit a budu vás o tom informovat v příštím díle, je, jsou úschovy. Úschovy u, u, u advokátů, u notářů. To je totiž hrozně zajímavá věc, protože to nejsou takové ty regulérní bankovní účty, kde přijdete do banky, založíte si účet, ale to je to, že prodáte nemovitost, a než se to přepíše na katastru, tak je to v úschově, protože to lidi samozřejmě nedávají že jo? v keši někde, v kufru. No a, a, i tyhle si ty peníze tam zahučely. Ale tam je, to je hrozně zajímavý, protože to není prostě klasický účet, ten klient si to nevybral e, a neovlivní, kde notář nebo advokát tu úschovu u jaké banky má. Takže tohle to já budu řešit na podvýboru pro ochranu spotřebitele, aby tam ty podmínky nebyly tak přísné, protože tohle by mohlo ohrozit důvěru v, ten, v tuhle tu instituci a lidi by si zase začali ty věci prodávat a dávat v keši. Tolik dneska ochrana spotřebitele. Nechci, aby to vypadalo, že já tu politickou hyperkorektnost nějak podceňuju a teď to opravdu není tak důležité. Nicméně vám tady v návaznosti na to, co jsem tady prezentoval minule, to je ten změna designu kofily, jo, ten černý panáček na modrého panáčka, tak mi, tak na to navážu a přečtu vám, co mi poslala jedna divačka, která komunikovala s Nestlé a jaká byla reakce, proč oni to udělali. Přečtu jenom část té odpovědi, nemusíte se bát. Tak jako preferujeme suroviny pěstované udržitelným způsobem, využíváme nové přístupy s ohledem na životní prostředí, odmítáme dětskou práci, zasazujeme se o dodržování lidských práv a odmítáme nerovnost, neposilujeme ani stereotypy. Využili jsme aktuální příležitosti, kdy docházelo ke změně obalu z důvodu označení výrobku a tak dále. A, a nechali jsme rovnou upravit některé grafické prvky, které by mohly některým spotřebitelům připadat nevhodné. Takže někomu připadalo nevhodné, že ta postavička měla černou barvu, tak udělali z ní barvu modrou, což údajně je stejná barva, kterou používá Orion ve svém logu. Naši zákazníci tyčinku Kofila milují z mnoha různých důvodů, které se obalu netýkají. S pozdravem, Servis pro spotřebitele. Tolik tedy vysvětlení. A Já jsem si to od té doby teda nekoupil, ani mi to ne nechybí třeba. Třeba i díky tomu rychleji zhubnu, tak uvidíme, jak se to bude dál vyvíjet. Dnes, jak předseda pirátského poslaneckého klubu Jakub Michálek se někde opil a potom močil na zeď francouzské ambasády. Tady já to mám v kontrastu s tím, jak před několika týdny se někde opil mluvčí prezidenta Ovčáček a všichni si z toho dělali srandu, všichni se do něj pouštěli, on se potom omluvil, ale pokud si vzpomínám, tak on nemočil jako na zeď velvyslanectví. Tady poslanec tak činil. No, proč dvojí metr? Dvojí metr je, že když já jsem tu, tu fotku z blesku dal na sociální sítě, tak tam byla nemalá skupina lidí, která řekla v takhle důležité době, zásadní době, kdy tady řešíme válku na Ukrajině, vy řešíte tohle. No já bych to neřešil, zaprvé to, to, řešili novináři a za to řešil ten poslanec, co se opije a močí na zeď velvyslanectví. Já na to jenom jako upozorňuji. A v tom je ten dvojí metr. Protože kdyby to udělal někdo od nás, no, tak je to všude. Jako znevažování, dokonce si znevažování toho velvyslanectví, té situace, Dokonce si dovedu představit i poznámky typu, že kdyby aspoň močil na vlastnictví jiného státu, že? Ale tady najednou přišla ta obraná zeď. Myslím si, že to je nehajitelné v jakékoliv době. V této době kdy je tady ten konflikt dvojnásob. A nakonec, jako vždy, zajímavé komentáře na sociálních sítích. Dneska zase, možná to bude tradice sekci, vrátit obloukem na začátek, na to téma na začátku, válka na Ukrajině. A proto bych se chtěl u zajímavých komentářů věnovat tomu principu kolektivní viny, protože bych chtěl předtím varovat. Tady vedle mě vidíte tweet Vít Ulrich, přitom je to doktor radní v Pardubicích, jo, to není nějaký hejhula. Na soupisce týmu HC Pardubice máme jednoho ruského hráče Igora Švěriova, Prosím vedení klubu, aby zjistilo jeho postoje k barbarství jeho země na Ukrajině. Děkuji. No, co tím jako chce, jako pan radní politik, jako říct, jako že on, ten, ten, ten hokejista, když se k tomu jako postaví jako vlažně nebo nebude odpovídat, tak jako by neměl být na soupisce, nebo by se ho měl jednou vyhostit, nebo zmlátit, nebo jako nerozumím, nerozumím tomu. Já jsem to tady dal, to není to nejhorší, co, co, co vidíte na sociálních sítích. Tady jsem to dal jenom v kontrastu s tím, že tohle je doktor, je to politik, docela jakoby, významný, minimálně v tom kraji velmi výrazný. A co potom jako budou dělat po jeho vzoru ostatní jakoby, lidé? Když se podíváte, tak už dneska běžně máte na dveřích různých obchodů, že neobsluhují ruské zákazníky. Neošetřujeme, jsem někde viděl u, u doktory, neošetřujeme rusáky nebo neubytováváme ruské klienty. Zase to tady vedle mě vyskočí. E, byly, e, jsou to hotely Pitloun. To znamená, e, jakoby kam tohle to povede. Tak jsem trochu ještě dál hledal na sociálních sítích a našel jsem tady text e, Vladimíra Blaška. On je trochu delší, ale já přečtu jenom jednu větu on tam spochybňuje to, že vlastně oni nejsou obyčejní rusové, že nejsou, že to nejsou, že jsou vini, že nejsou žádný milusové. A oni nejsou obětí vymývání mozku putinovskou propagandou, je to přesně obráceně. Putinovská propaganda jim jenom říká to, co oni chtějí slyšet. Putin je zosobněním jejich myšlenek a vlhkých snů. To znamená, jakoby, že všichni rusové si jako hrozně přejí Mít konflikt s celým světem, s Ukrajinou e, a tak dále. Všechny Rusy budeme prostě házet teďka v Rusku, ale i všude ve světě do jednoho pytle. Tak já znovu poprosím vás. Princip kolektivní viny je začátek konce. Připomenu tady, že v momentě, kdy tady byly vždycky náznaky tohoto přístupu u Rómů, u migrantů z muslimských zemí, tak vždycky se vůči tomu vymezoval, že to takhle to možné dělat není. A tady najednou obrat o 180 stupňů. Je tohle to za mě velké riziko, proto jsem to tady dal. V oba dva ty příspěvky, tam nevidíte moc jako vulgarit a, a vybízení k násilí, to určitě ne. Ale je tam prostě jakoby vidět takovýto vymezování se vůči všem Rusům. A to si myslím, že je nebezpečné. A pak se to přeleje na všechny ostatní skupiny. Tam, kde se to bude hodit. Prostě princip kolektivní viny do 21. století nepatří. A tím bych se, to je jednoznačná věc, tím bych se chtěl rozloučit pro tento trochu delší díl, omlouvám se. A i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Mějte se moc hezky, hodně zdraví.